Vyrážíme na ně. Velká výprava od Fox Ridge jde po místních okounech a štíkách. To bude to správná. A je tam. Replikantek zase zafungoval v okounek. Tak, replikantek v okounek. Nádherný. Zafungoval. Jo, je kopaneček, kopaneček. Krásný. Tak takový krasavec, nádherně. Ale jak to spakoval. Nádherně. Líbil se mu. Tak, okounek, krásně. Tak, pojď, fešáku. Krásně. Máme tady zase okounka. Krásná rybka. Zabrala na slick finesse okounek. Na vertikál krásný ťukaneček. Je pryč. Já jsem to tak chtěla do boutu normálně. Au, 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 au.
jednou z nich bude pořádná mamina. Tak šoup a pamatuj si mě, pouštím. Pár rybiček jsme chytili na slick finesy s rozeklaným ocáskem, spíš na takovéto drndání pod lodí nebo na takovéto smáčkování. Parádní nástraha, krásně to chodí, jdeme na další. Au. Tak ahoj, zdravím všechny příznivce Přívlače, jsem tady se svým kamarádem Jardou Krátkým, kousek od Sokolova na jezeře Medard. Je to jezero, které má asi 500 hektarů, to vzniklo po bývalé těžbě. A jeho předností pro nás je to, že je tady především obsádka dravé ryby, štik a okounu. Pomaličku sem dosazují candáty, moc se nevěnují a nechcou věnovat kaprům, takže to vypadá, že by mohlo vzniknout krásné dravcové jezero, nebo že tady už je krásné dravcové jezero. S Jardou jsme se dneska vypravili otestovat nějaké novinky od Fox Rage, prismové vybavení, nějaké tvrdé nástrahy, nicméně vím, že Jarda v poslední době má na sociálních sítích spoustu nádherných fotek s velkýma dravcema, především se štíkama, na které se asi dost specializuje. Tak já bych se tě, Jardo, zeptal na tvoje zkušenosti, jak se ti letos daří a co bys třeba kamarádům, kolegům, vláčkařům na ty velké predátory, zejména teda štíky, které vím, že máš nachytané nádherné, co bys jim doporučil? A jak jsi vůbec spokojený s věcma od Prismu? Tak rozhodně pro ty Prism bych vyzvednul tím, že ta cena a ten výkon toho prutu je úplně skvělej poměr. Očka, všechno se mně to líbí. Pochytali jsme dnes na ně dost okonků a nějaký štičky. Takže za mě jako perfektní akce, rychlej prut, úplně skvělej. Oni jsou teda v různých délkách a v různých gramážích. Tak co třeba ty bys doporučil za sebe na okouny, nebo na ty štíky, které tak rád chytáš, na ty velké věci, protože jsou to určitě diametrálně odlišné jasný, gramáže a délky. Tak tu velkou štíku určitě ulovíte i na tento prut, ale já si myslím, že ten zásek u té štíky je hrozně důležitý a ta gramáž tam musí být opravdu toho prutu vyšší, aspoň vůbec bych se nebál těch 100 gramových prutů, při kterých pak můžete v pohodě házet takovýhle krásný replikanty, kterým je na ty štiky fungují teda úplně skvěle. Jo, tohle to konkrétně jsou nový barvy, tady mám ty starší, ty jsou úplně osvědčený, tyhle ty přírodní pstruzy duhový jsou prostě na ty štiky úplně skvělý. A kolikrát ho ani souvisle netahám, nechávám ty nástrahy jenom propadávat, a ta štika to veme stejně jako candá krásně z propadu. Ten ocas perfektně pracuje, když si to prohlídnete v čisté vodě, jak ta guma pracuje, ten ocas úplně skvěle jako. Je teda obrovská ta plocha samozřejmě. Mně to přijde, že je to hrozně velké. Já málo kdy chytám takhle na velké nástrahy, ale vím, že ty je rád používáš a podle těch fotek vím, že toho máš. Dá se třeba odhadnout, kolik máš letos štik, třeba já nevím, přes 70 cm na takhle velké věci. No myslím si, že těch 15 kousků to bude letos. A největší letošní? Největší tam mám, metr neměla, měla 99 a teď naposledy je to 14 dní zpátky, možná ani ne 10 dní, tak jsem vytáhl krásnou 90. No, prostě chce to zkoušet, není to o tom, že tu štiku chytíte za 10 minut u vody, když taky se podaří, ale někdy je ten den prostě, že taháte celý den, házíte tyhle ty velké nástrahy a přijde vám jeden záběr za celý den, někdy ani to ne, jo. Ty dny jsou prostě taky nevyzpytatelné, ty ryby jsou to furt ryby, jo. Takže za tebe prismové pruty v pohodě? Prismové? Nebo bys šel, doporučoval úplně třeba Terminátory nebo Tapro nebo něco takového? Tak jsou to skvělý pruty Terminátory nebo ty pročka, ale ta cena by spoustu zákazníků jako mohla odradit, ale když někdo začíná, a tak tohle to je úplně skvělá sestava pro začínající vláčkaře, kdo si chce slušně zachytat, tak myslím si, že skvělý.
Já jich teda pár mám. Já teda chodím spíš na lehčí věci, je mám. Mně to hrozně sedí, ten prut je krásně tenký, ten blank, to co říkal, to štýlko je pěkně udělané, zase opírá se ti to hezky. Rukojeť, tohle je zrovna model, který má 2 až 8 gramů na okouny, super, chytil jsem na to pěkné candáty, chytil jsem na to i nějaké štíky. Samozřejmě záleží na tom, kde si na tom jezeře to uvodíš, někde v zarostlé vodě budeš mít velký problém, když to bude ryba přes 70 cm na tom udržet, ale nicméně kdo umí, tak si s tím asi poradí. Ale ta škála těch gramáží je velká, jako je i u těch prismových prutů. Ty máš teďka v ruce zrovna podle mého proutek, který má kolik? Který má tenhle ten má 50 gramů. Jo, do 50 gramů. Je to teda prut krátký, na bout nebo na loď. Ty jsi s ním dneska chytal. Co si o něm myslíš? Jako je to... Je to jednodílný prut. Je to určený prut přímo pro vertikální přívláč, kdy chcete pod tou lodí nebo pod tím boutem si s tou nástrahou hrát. Vynikající jsou teď tyhle ty slick finesy. Jo, opravdu to... Na tu vertikálu. Na ten vertikál. Ten prut je hezký, moc. A tím, že to má 50 gramů, tak si myslím, že na ten prosek té ryby, když to budou pěkný candáti velký, myslím si, ideální prut. Co ty prismové navijáky? Na takovou tu lehkou nebo střední přívlač třeba? Zase chytám na ně vlastně všecko. Mám i tu 4,5 tisícovku, kde házíme ty větší nástrahy. Ta 2,5 tisícovka, myslím si, že to ladí k tomu prutu. Krásnej, jednoduchý naviják, není k tomu co dodat. Jako. Hele, a když nám ukázal teďka svoje oblíbené nástrahy, myslím teďka ty velké gumy, co takové ty tvrdé nástrahy, tak Fox k mé velké radosti teďka přišel s novinkama. Big Eye, velké oči, jsou to takovéhle krásné věci, které jsou ve čtyřech gramážích. Myslím, že 24, 20, myslím, že 6, 14 a 8 gramů. Táhne se to v podstatě skoro jako guma nebo rotačka, nádherně ten ocásek rotuje tady u toho. Máš to vyzkoušené, zkoušel jsi to, měl jsi možnost vůbec to vyzkoušet, protože, jak říkám, je to úplně teďka novinka. Tak co ty? Měli jsme na jezeře tyhle ty nástrahy obdobný, vlastně tatáž nástraha, bouchali jsme s tou nástrahou vodno jako s jigem, vždycky jsem ho přizved, já nevím, metr nade dno a zase nechal vyklesávat, zase aby furt kontakt hlavně s tou nástrahou, bouchnout s tím vodno, zase přizvednout. Dá se to vodit i souvisle sloupcem, jako... Já jsem teda na to dneska... A nachytali jsme na to okounu, jsme tenkrát měli na obdobné nástrahy za hodinu 5 okounů přes 40 cm, takže to funguje na okouna, na bolena, úplně perfektně. Ale i štiky to mají rádi. Já jsem za to velice rád, protože fakt je to věc, kterou můžeš chytat krásně na vertikálu, krásně s tím ojíždět stromy nebo tam, kde nemáš úplně místo na to, že bys mohl rozjet gumu nebo rotačku nebo něco takového, nebo woblera, že ti to spadne, ten ocásek nádherně pracuje. Za mě já jsem teda moc rád, že tady tahle ta nástraha je konečně, že s tím přišel i Fox a že ji má ve své nabídce. A Fox dělá další takovou tu tvrdou, tomu říkáme nástrahu, což jsou tady ty chatterbaity, které si tady vlastně připneš na karabinku a tím, jak to táhneš, ten plíšek rotuje, dělá úžasné vibrace. Ty chatterbaity mají ještě takovéto ty třásničky a já si je teda, a nejenom já si je, často dozbrojujeme gumou, kterou na to napíchneš, že si to ještě zatraktivníš, že pracuje nejenom ten vibrační ocásek, teda ta vibrační destička, pracují ty třásny a pak pracuje taky třeba ten ocásek, nebo si tam dáš nějaké Thunder Pro nebo něco, dozbrojí si to a fakt čí to úplně úžasně. Moji kamarádi na to chytají moc rádi, chytají na to v době, kdy už třeba my nemáme úspěchy jenom na gumy nebo na rotačky, tak díky té destičce to má fakt značné vibrace. Máš s tím nějakou zkušenost? Zkoušel jsi to? Já teda jsem s tím spokojený. Nefunguje to vždycky, pochopitelně. Ty ryby jsou náladové. Ale v době, kdy
spoustu věcí selže, tak možná díky těm silným vibracím té destičky to má svoje kouzlo a přináší to ty záběry. Určitě. Zkoušel jsi to někdy. Určitě. A zase jsem s tím pracoval jako s jigem, protože vlastně táhneš to tou vodou, má to krásné vibrace a tím, jak to necháš spadnout, tak vlastně ty třásně se tam pomalinku v té vodě ještě furt pohybujou, takže ten vokoun to veme až kolikrát po jaký době, jo, co ta nástraha leží. Takže mám právě zkušenost, že když spoustu věcí selže, tak tohle mě ještě někdy je schopný zachránit. Teda. Krom toho, že to funguje normálně. No. Teda, no. A ty jako specialista na ty štiky, skoro si to dovedu takhle představit, že si to dá o tobě říct, protože jich chytáš opravdu hodně. Používáš třeba tady takové ty spinnerbity, nebo to jde mimo tebe a radši se věnuješ těm gumám. Já tady teda nějaké spinnerbity mám, taky si je dozbrojuju často tou gumou nějakou, ale není to úplně nutné. Zase, je to spojení jakési rotačky, jakýchsi třásní, případně teda dozbrojení o tu gumu, i když nemusí být. Je to v různých barvách a velikostech, taky ta gramáž té hlavičky je důležitá. Maká to ve vodě hodně, přijde to, že je taková ta velká nástraha, ale ta štika, proto je to úplně v pohodě, protože tohle zhltne 70 štika nebo 60 štika jako nic. Používáš to, nebo je to spíš takové jakože doplněk pro tebe? Loni na podzim jsem to používal, už byla voda před zámrazem a štiky pořád byly vyjetý podél rákosí, kde byla ještě furt mělká voda. Takže tohle to mě tam docela fungovalo spíš v těch mělčích vodách. No. Ono to nejde moc do hloubky, jsou to tak metr a půl hluboký vody. No. Říkám, dělá to asi hodně velký bugr v té vodě díky tomu plíšku rotačnímu, který tady vlastně je, skoro bych řekl, že je téměř rotačce, a těm třásním a tomu případnému dozbrojení. Takže já už jsem na to taky nějaké ryby nachytal. Myslím si, že ve Státech a v Anglii a ve Francii se na to chytá poměrně hodně. U nás jsem to moc lidí neviděl chytat, ale jak říkám, když pak člověk všechno možné testuje, nejde to na gumy, jde to na rotačky, nejde to na tohle, zkusíš wobblery, zkusíš spinnerbity nebo chatterbity, nebo dneska už teda tady tu novinku, bykají velké oči, tak já si myslím, že ti dravci už nemají moc možností, jak nám uniknout, ne? No, je to čím dál horší s těma dravcema. No s dravcema, jo, to je pravda, ale jakože se mně zdá, že se vyvíjí takové věci, že se mně zdá, že už to ty dravci ani nemůžou jakože nevzít. Ale stává se, že to nevezmou. Stává se a dost často. Jsou to pořád jenom ryby teda. No. A dost často. Co k tomu říct? Používáš třeba, když se bavíme ještě, řekli jsme si něco o těch prutech a o těch navijácích, dobře. Co šňůry? Používají radši vlasec, šňůru? Co bys tak doporučil takhle? Třeba u těch štík velkých teda, jo? Nebo u těch velkých ryb, co ty máš rád? Jelikož ty štíky poslední dobou jsme tahali strašně daleko od břehu, byly to fakt daleký náhozy a kolikrát to byl sice jenom malinký klepaneček, jo? A na tom vlasci bys tu ten záběr vůbec nemohl poznat, takže já mám radši šňůry, no, určitě mám radši šňůry. Vůli záseku, vůli tomu kontaktu a všechno. Takže kontaktu, tohle bys doporučil. No a nějaký tvůj tip, co je, když téměř všechno selže, na co ty šáhneš, jako tohle už mi může jenom zachránit? Tak určitě je to tyhle cty. Teď to tady mám, tuhle tu nástrahu ve velké velikosti, no. Ale používám menší tyhle ty progrupy. No, progrupy jsou vynikající. Je to klasický twistrový ocas, pracuje to při velice pomalém chodu, takže já myslím, že za mě na ty štiky právě ten progrup je jako úplně to top. Teď jsem o tom někde náhodou mluvil, jsme se o tom bavili s klukama. Co ta velikost? Může to někomu přijít obrovské, ale já jsem viděl, že na to nachytali štiky. 50, 60 štiky, přesně, to vezme. Jo. A kolikrát je to gro, když nejdou ty malý nástrahy, tak zkusíte tohleto a máš pravdu v jednom, že to táhneš úplně pomalinku a ten ocas dělá prostě neuvěřitelný brajgl v té vodě. No. A to je možná to, co pak i na ten podzim ty liknavé ryby, které už se nechcou za ničím úplně divoce honit, tak vyprovokuje k těm záběrům. Takže tohle, taková ta tvoje
Poslední záchrana? Za mě určitě, no. Určitě ten pro grup je úplně skvělý, no. Dobrý Jarno, myslím, že jsme možná řekli něco, co jsme už říct chtěli. Představili jsme tebe, představili jsme ty tvoje tipy, řekli jsme si něco k prutům a teď možná pojďme zkusit ještě nějaké ryby chytit. Něco jsme chytili, pojďme to vyzkoušet dál, jestli ještě se nám něco podaří a třeba kamarádi, rybáři, kolegové něco uvidí. Tak jdem na to? Jdem na to, tak ať se zadaří. Fox Rage. Jardo, ty máš tady vlastně zkušenost, protože tady na tom jezeře se pořádá závod v lovu dravců, nebo spíš štik, Quantum Pike Cup. Ty jsi tady byl a nachytal jsi nějaké ryby, ne? Nebo jak jste dopadli? Dopadli jsme tak, že hodinu do konce jsme se drželi na posledních příčkách a vlastně během té hodinky do toho konce jsme chytli 6 štik, nebyly to žádný bobři, ale do těch 60 cm, ale více nám zachránili alespoň 11. místo. No, no a Quantum Pike Cup se chytá ze břehu nebo z lodí, nebo jak to je vlastně? To je závod jednotlivců, dvojic? Ze břehu. Ze břehu. Všechno ze břehu, můžeš brodit, no, ale musíš mít na sobě záchranný vesty. Jo, jo. A jak se chytla velká štika, největší, nevíš? Nebo největší štika, jak se chytla? Já myslím, že loni to bylo něco kolem 110-115. Pěkně. Nádherná ryba. No. A jsi přihlášený na příští rok? Samozřejmě, samozřejmě. To si nenechám ujít takovouhle skvělou akci. Tak já ti budu držet palce, ať ti to jde. Jasný. A vysím, vytáhnu špun z přehrady teďka. Bohužel to není okoun.